uspořádala základní organizace Svazarmu při JZD 9. květen v Ostředku. Obec, která má 650 obyvatel, se tak na den rozrostla o závodníky a jejich nezbytný doprovod. Poslední úpravy bikrosových strojů před závodem, úpravy výstroje. Tady samozřejmě asistovali především tatínkové a trenéři z automotoklubů jednotlivých organizací Svazarmu. Přes 240 závodníků v 6 kategoriích tady nastupovalo na start jednotlivých jízd a těch jízd bylo opravdu požehnaně. Každá kategorie měla 3 čtvrtfinálové jízdy. Potom se postupovalo do semifinále. Tam samozřejmě se započítávaly i výsledky opravné jízdy, kterými se ještě další závodníci mohli dostat. A stejným způsobem se postupovalo do finále. Podívejme se na trať v Ostředku. Mimochodem velice pečlivě vybudovaná a upravená místními svazarmovci. Je velice náročná, je to jedna vůbec z nejnáročnějších a nejkrásnějších bikrosových tratí v Československu. Trať je dlouhá 305 metrů a její výškový rozdíl mezi startem a cílem je 14,5 metru. Na trati je celkem 6 zatáček, z toho 3 pravé, 3 levé, 8 uměle vybudovaných překážek. Z nich ta nejnáročnější, o té si ještě povíme během závodu. Tady vidíte depo na místním fotbalovém hřišti, které tuto chvíli zelo prázdnotou, aspoň co se závodníků týče, protože ti už stáli seřazeni na slavnostním nástupu před fotbalovou tribunou. A tak si v klidu můžete prohlédnout, jak vypadají bikrosové stroje. Vidíte celou tu slávu nastoupenou před tribunou fotbalového stadionu. Místní pořadatelé připravili závody opravdu velice pečlivě, starali se samozřejmě nejenom o vynikající trať, ale také o to nezbytné zázemí. V místní jídelně jednotného zemědělského družstva byl připraven vynikající guláš, párky, takže nikdo samozřejmě netrpěl hlady, bylo postaráno o to nezbytné zázemí v depu, takže všechno bylo připraveno k tomu, aby napínavé závody českého poháru mohli začít. Číslo 113 má na svém stroji nejmladší účastník dnešního závodu. Kolik je ti roků? 4. A jak se jmenuješ? Kája. A dál? Kája Rváček. A Kájo, řekni mi, jak dlouho jezdíš na kole už? 2 roky. 2 roky jezdíš na kole už a nebojíš se takhle závodit? Ne. A budeš tady i příští rok, nebo budeš závodit i příští rok? Ano. A už jsi něco vyhrál? Jo, jenom ještě medaile a diplomy. Číslo 25 má nejstarší účastník dnešního závodu českého poháru. Kolik je vám let? Včera jsem tady při tréninku oslavil narozeniny 36 roku. A jak se jmenujete? Martin Klímek a jsem z Valašského Mezříčí. A jak dlouho se věnujete bikrosu? No, začal jsem letos, protože mám 2 kluky, kteří jezdí kategorii B a C i krajský přebor. A ti mi říkali, tati, letos je vypsaná kategorie J, tak se na to dej a ukaž nám to, jak to vlastně máme jezdit, že? A už jste něco vyhrál? No, jak vyhrát jsem nevyhrál, většinou dostávám ceny jako nejstarší účastník, ale není to tak nejhorší ty výsledky.
to jsme vám představili tedy dva z účastníků včerejšího závodu Českého poháru. Tady se díváte na další, kteří při losování si vybírali jednu z 10 drah, z 10 startovních pozic. To startovací zařízení za malou chvíli uvidíte. Tady jste svědky tedy losování. A ti, kteří potom přicházeli na start, tak míčky, na kterých byla napsána čísla jednotlivých drah, vraceli do toho pytlíku zpátky. Tohle tedy je ta nejmladší kategorie. My se postupně samozřejmě seznámíme se všemi účastníky. Aspoň většinu z nich určitě poznáte na našich záběrech. Tohle je tedy nejmladší kategorie, takzvaná kategorie 16-palcových kol. Jezdí zde chlapci, ale i děvčata do 7 let. A kategorie těchto nejmladších měla na startu 58 účastníků. Tak veliký zájem je on tento mladý, ale velice atraktivní sport. Tady už jsme na startu. Jak už jsem říkal, bylo 10 startovních pozic, ale většinou se startovalo po 8 až 9 v jednotlivých jízdách. To startovací zařízení bylo obsluhováno mechanicky, všechno předem zkontrolováno, namazáno, aby nedocházelo k žádným zádrhelům, k žádným zdržením. Ještě poslední povzbuzení od rodičů a mohlo se startovat. Se samozřejmě z kopce a hned po startu následovaly dvě umělé překážky, z nichž ta druhá, kterou právě sledujete, je vůbec nejtěžší překážkou na bikrosových tratích u nás. Je to taková kombinovaná lavice, která je na nájezdu vysoká 2 metry a na odvrácené straně dokonce více než 3 metry. Budí tak trochu hrůzu, když se na ní člověk dívá ze zhora po směru jízdy, ale není tak náročná, jak vypadá, i když jenom ti nejlepší dokáží tuhletu překážku vlastně přeskočit. Jak už jsem říkal, 3 pravé, 3 levé zatáčky, některé z nich klopené, některé ploché, takže tam se zatáčelo smykem. A tihleti nejmladší dokazovali, že už techniku jízdy zvládli perfektně. Poslední překážka je vlastně cílová čára. Velmi dobrá pomůcka pro rozhodčí je tohleto řazení závodníků podle toho, v jakém pořadí dojeli od prvního až do 9. případně 10. místa, takže si samozřejmě ve svých zápisech mohou všechno velice pečlivě poznamenat. Co všechno si organizace takových závodů vyžaduje? Tak je to, myslím, nesmírný úsilí pár nadšenců, kteří jsou podporovaní a teda bezesporu musí být podporovaní tím a musí mít zázemí, myslím, těch ostatních, to znamená všech složek, všech sousedů i do těch posledních. A myslím si, že o tom snad není třeba diskutovat. Když se chce udělat dobrá práce, tak to odnáší vždycky veliký úsilí. Že? A jak se vůbec daří bikrosu tady u vás v Ostředku? No tak tady celkem kvete, protože my jsme patřili vlastně mezi ty průkopníky, protože ten bikros tady se jezdí 4 roky. No a sice ta základna není tak veliká, máme 31 jezdců, ale na to, že je 73 členů svazarmu, takže to není zas tak hrozný. No a jinak si myslím, že
práce tady budeme mít pořád dost a jsme potěšení, že na nás vyšel i takhle velký závod. Řekl bych, že je to odměna pro ty organizátory, že je to odměna vlastně za to úsilí čtyřletého snažení. A teď se podívejme postupně na jednotlivé kategorie. Zelená čísla má kategorie B, to jsou 12 a 13 letí chlapci. Číslo 14 na prvním místě, na druhém místě číslo 1 a 33 na druhém. Číslo 14, starý Martin. Ano, Pikros také někdy bolí. A tady na té trati je to na techniku velice náročné. A tady máme závodníky se žlutými čísly, tak jako v motocyklových soutěžích, samozřejmě jednotlivé kategorie rozlišeny barvou čísel. Žlutá čísla má kategorie A, 14 a 15 letí chlapci. A tam se opravdu už bojuje loket na loket. Na startu červená čísla, to znamená kategorie D, 8 a 9 let. A tady je právě ta nejtěžší překážka Vikrosové trati v ostředku. A na další místo číslo 27. Jednička v čele, 20 a 27. To je pořadí první. Černá čísla potom měla kategorie C, 10 a 11 letých a bílá čísla, kategorie J, tedy ta nejstarší, 16 let a více. A právě tahle ta kategorie tady vlastně měla svoji pohárovou premiéru. A tohle je kategorie těch nejmladších, do 7 let. Když budete mít příští pondělí štěstí, tak takovéhle kolo můžete dostat ve značkových prodejnách Technia Sportu v Ústí nad Labem, Teplicích nebo Mostu. Můžete nám popsat vlastně, o jaké kolo se jedná? Tak toto kolo vzniklo na základě potřeby nejstarší kategorii, kategorie A od 13 do 15 roků a potom kategorie J, to od 16 roku nahoru. Tyto závodnice zatím jezdí na upravených kolech z Technia Sportu také, ale jsou to kola, která jsou jenom předělávaná z kol, která jsou určená původně na cyklotriál. Toto kolo má již právě prvky bikrosového kola a to tím, že především se změnila zadní partie rámu, kde teda došlo ke prodloužení vzdálenosti od šlapacího středu k zadní ose o 30 mm a dále se upravilo dle některých prostě prvků potřebných pro bikros. To znamená například se postavila více trubka, která drží jako sedlová trubka, aby postav jezdce byl optimální při bikrosovém závodě. Dobře, teď se zeptám takhle. To kolo začínáte vyrábět, kolik jich vyrobíte, dejme tomu do konce roku a kolik bude stát? Já tady jsem pracovník Technia Sportu, jenom tlumočím jejich teda názory na tuto záležitost. Technia Sport v současné době kola vyrábí a tato kola budou teda v prodeji, jak se říká, za týden ve značkových prodejnách a dále se připravuje prodejní výstava. Tato prodejní výstava bude v Paláci kultury 8. a 9. října tohoto roku při sjezdu ČSTV. Tam se prodá nebo se připraví prodej 200 kusů těchto kol pro nejstarší kategorie. Jinak tam dále budou prodávat teda i kola cyklotrialová a to kola TC30 pro nejmenší kategorii a kola TC50. Čili celkem 300 kusů kol bude v Paláci kultury připraveno k odběru teda nebo k prodeji zájemcům. A do konce roku v prodejnách, kolik se jich objeví? Do konce roku celkem teda s těmito koly, jak jsem říkal, s těmi 200, bude 950 kusů vyrobeno a určeno pro domácí trh, což by mělo teda zájemce z řad té nejstarší kategorii teda uspokojit a pomoct této disciplině, aby teda se uchytila, protože jsme těžce nesli letošní rok, že český pohár se bohužel teda nejel nejstarší kategorii. To byla veliká škoda, protože u nás ty chlapci na 16 roku zatím nemají motocykly pro další provozování motocyklového sportu a vlastně nám odcházeli po skončení kategorie A a končí se závodní činnosti. Kolik takové kolo bude stát? Cena tohoto kola je přibližně stanovena na 1550 korun.
A my se teď trochu porozhlédneme po depu. Promiňte, já se vás zeptám, odkud jste? Z Rudný. A jakou máte tady funkci? Doprovod. Mám a co všechno máte na starosti? Kolo, jeho stravu, všechno úplně. A jak jsi spokojen s doprovodem? Dobře. Jídlo dobrý? A jak to jezdí? Dobře. Tak půjdeme se podívat zase někam vedle. Tady máme celou Bikrosovou společnost. To budou asi mechanici, jestli se nemýlím. Dobrý den, odkud jste? Z Děčína. Z Děčína, koho doprovázíte? Doprovázím svoje jezdce za krajský metodický středisko Severočeského kraje. Takže vy máte funkci mechanika, řidiče, trenéra a tak dále? Tak dále, ano, tak nějak. A jak jste spokojen s výkony svých svěřenců? No, mohlo by to být lepší. Lepší výkony by mohli podávat, je to slabší dneska. Tak vám budeme držet palce, aby to příště bylo lepší. Tak, dobrý den, promiňte, že obtěžujeme. My se vás zeptáme, odkud jste? Z Prahy. Z Prahy. A jak jste se vlastně dostali k Bikrosu v Praze? Takhle, on kluk jezdí za Rudnou, nejezdí za Prahu. No, měl o to zájem a viděli jsme to, tak se o to začal zajímat. Šli jsme do Rudný a začal tam jezdit a už tam zůstal. A já se tě zeptám, jak se ti líbí Bikros? Líbí. A už jsi vyhrál něco? Diplom. Diplom? Za jaký místo? Za čtvrtý. A dneska, jak se ti tady daří? Dobře. Tak a máme tady početný doprovod kluků. Kluci, vy se díváte nebo taky jezdíte? Já jezdím. Jezdíš a v jaký kategorii? Tady v šestnáctkách. V šestnáctkách a jak se ti daří? No, docela dobře. A odkud seš? Z Vltic. Tak a kluci, ty taky určitě jezdíš, viď? To vidím podle dresu. V jaký kategorii jezdíš? 16. 16, a jak se jmenuješ? Ondřej Pěchota kluk. A seš odkud? Z Bohnic. A máš tady sebou rodiče, maminku, tatínka? Jo. A tatínek ti opravuje kolo a maminka ti sem přivezla něco k jídlu určitě, viď? Nepřivezla. Nepřivezla? A co tady jíš, nemáš hlad? No mám. Oni tady prodávají párek. Tak ti přejeme dobrou chuť. Tady se podíváme do dalšího depa. Koho vy tady doprovázíte? Toho Prtka. Aha, vidíte, s ním jsme teďka mluvili, tak nám řekněte, jak se mu daří tady. No, teďka byl předposlední jednou. A jak jsi ho dostal k Bikrosu, nebo si to sám vybral? No, dobře jezdil na kole a kámoš mu je trenér jejich. No. A jak scháníte kolo? Blbě. Špatně. No. A vy? Tady jste taky jako doprovod? Ano. Já jsem tady doprovázím Jirku. Jirko, pojď se nám ukázat. A jak se ti tady daří dneska? Dobře. Dobře. A koliká ty už jedeš závod? Pamatuješ si to? Třetí. Co povídáš? Čtvrtý. Aspoň desátý. A pamatuješ si svoje nejlepší umístění? Ano. A kolika by jsi byl? Pátý. A dneska to dopadne jak? Hůř. Nevím, ještě nevím. Tatínek s tebou dneska není moc spokojen. Co mu nejvíc chybí? Starty. Mizerný starty. Špatný. Vždycky zaspí někde. Nevím, kam kouká. Asi po holkách nějakých. Mezi účastníky jsme dnes našli také několik děvčat. Nemáš strach závodit s kluky? Nemám. Najdu, je to hezký, líbí se mi to. A jak ses tomu vlastně dostala k Bikrosu? No, on jezdil nejdřív Martin, tak jsem jezdila s ním na závody a mně se to začalo líbit, jak jezdím teďkon taky. Martin, to je brácha? Ano. A u vás se tomu věnuje celá rodina? Maminka, tatínek? No, tatínek tady jako teďkon hlásí, Martin teďkon nejezdí a mamka je tady jako zdravotnice, někdy pomáhá. A jak se ti daří dneska? No, jde to, akorát, že jsem jednou spadla. A k dobré pohodě určitě přispělo i krásné počasí, i když v depu samozřejmě před semifinálovými a finálovými jízdami bylo napětí jako v úle.
Rodiče velice prožívali závody svých dětí a vlastně svěřenců, povzbuzovali je, pobíhali kolem trati a naběhali toho opravdu dost. Potom samozřejmě kola museli zase vytáhnout zpátky ke startu. Těch jízd bylo hodně a hodně. Doufám, udrží, ano, a první pozici si udrželo, číslo 1. A tady můžete s námi studovat závěrečné partie trati, pravotočivá zatáčka a po ní už sjezd do cíle. Tak a máme tady prvního dnešního vítěze v kategorii 16 palců. Můžeš se nám představit? Michal Prokop. A pamatuješ si, kolik jsi už vyhrál věnců? 27. Takže dneska bude 28. Tak gratulujeme. No a druhé místo v této nejmladší kategorii získal Jan Douša, třetí Tomáš Sadílek, čtvrtý Oto Šafář, pátý David Gerhardt. Tady už sledujeme finálovou jízdu kategorie D, 8 a 9 letých. Také tady si představíme vítěze. Dobrý. Jirko. A můžeme si představit dnešního vítěze kategorie D. Tak se nám představ, jak se jmenuješ? Bartoš. A jak se ti jelo dneska? Dobře. To si myslím, když jsi vyhrál. Jak dlouho se věnuješ bikrosu? Dva roky. Takže tě k tomu přivedl asi tatínek? No. A co bys si chtěl ještě dokázat? Vyhrát další jízdu. Vyhrát. Další závody, myslím, že. Pavlu Bartošovi podařilo, porazil své největší konkurenty Jiřího Svobodu na druhém místě, Tomáše Vejchodu, Jiřího Bártu, Daniela Pavelku, Tomáše Kroupu a další. Kategorie C, tedy kategorie 10 a 11 letých, také finálová jízda. Kamile, gratuluju. Mirku, dobrý. Všechno je lepší. Tak a máme tu dalšího vítěze kategorie C. Můžeš se nám ukázat, aby jsme tě poznali? Tak, představ se nám, jak se jmenuješ a odkud jsi? Já se jmenuji Kamil Pfeiffer, já jsem z Hradce Králové. A jak dlouho se věnuješ bikrosu? Asi 2 roky. A kdo byl dneska tvůj největší soupeř? No tak, Hynek Vítlačů. A máš radost vítězství? Ligou. Tak, blahopřejeme. A největší soupeř ale skončil až třetí. Druhý byl Jiří Komárek, třetí Hynek Vytlačil, čtvrtý Miroslav Šamaj, pátý Petr Krycký, šestý Jan Cíkora a tak dále. A tady už sledujeme další finále kategorie B, 12 a 13 letých. Až do cíle vítězil jeden Vašek. Číslo 4 na druhém místě se uvisil číslo. Tak tady máme vítěze kategorie B, jak se jmenuješ? Jaroslav Vašek. A odkud jsi? Moravské Třebové. Jak dlouho se věnuješ bikrosu? Už třetím rokem. A tohle je tvůj největší úspěch, nebo kolik jsi vyhrál závodů? Zatím můj největší úspěch, no doma už máme 20 zlatých věnců. Dva stříbrné a jeden bronzový. Takže tohle to je další do sbírky. Máš z něj největší radost? Samozřejmě. Tak, gratulujeme a hodně úspěchu. A gratulujeme také druhému Jindřichu Hrabicovi a třetímu Karlu Kotkovi. Díváte se do tváří dvou největších soupeřů v kategorii A, Davida Šimáčka a Marka Černého. David Šimáček je už jistým vítězem po třech závodech Českého poháru. O co ti tedy půjde dnes? No tak dneska bych si dobře zajezdil, no a bych ukázal, že jsem dobrý a... Vyhraješ? To ještě nevím, to se ukáže až nakonec, necháme se překvapit. A co na to Marek Černý? No tak dneska to bude velmi těžký, no. Uvidíme. Líbí se mi trať, no, tak doufám, že to bude dobrý. A tahle ta jízda byla opravdu velice napínavá. David Šimáček vedl až do poslední levotočivé zatáčky a podívejte se, k čemu došlo. Ano, i to se v bikrosu stává a tihleti dva si to rozdávají celou sezónu.
třetího se musíme počkat. Tak vítěze kategorie A dneska už známe. Marek Černý, jak se ti jelo? No tak, no, nepovedl se start, mě to zahrabalo. Tak pak jsem ho předjel, podjel v zatáčce. A kde si nechal svého největšího soupeře Davida Šimáčka dneska? V balíku slámy. Tak se za ním podíváme, kde je. Hledáme Davida Šimáčka. Tady ho máme na 8. místě. Davida, s tím se asi nepočítal, s 8. místem dneska. No tak, to je risk nebo zisk, no. A co se ti nepovedlo? Je to zatáčka toho stromu. Tam jsem byl z dráhy, no. Takže tady je ta konkurence tak vyrovnaná, že můžeš vyhrát nebo dojet 8. Přesto si vítězem českého poháru. My ti gratulujeme. Co dál? No dál budu pokračovat v věčkách, no. Jinak na motorku asi ne, no. Prvé, první tři, 23-21. A tady už sledujeme poslední, nejstarší kategorii nad 16 let, finálová jízda. A tam to bylo jasné už hodně metrů před cílem. 23-21, 23-21, vítězí jezdec. A konečně vítěz nejstarší kategorie, tak se mu podívejme do tváře, jak se jmenuješ, odkud jsi? Jaroslav Uhr, Děčín. A co bylo dneska nejtěžší na závodě? Závody. A kdo byl největší soupeř? 17. 17. A teď mi řekni, s kolem skončíš nebo neskončíš, budeš jezdit dál? Nevím. Na motorku tě to netáhne? Jo, to by musela být. Jaké má perspektivy Bicross? No já je vidím růžové. Ten masový rozvoj, který zaznamenal Bicross v posledních letech, je sice poznamenán trochu módností toho sportu, ale domnívám se, že ta módní vlna hned tak neopadne, že ještě několik let u nás vydrží ta masovost, která je vyjádřena tím, že máme dneska více než 3 500 licencí a jezdí nám ve všech krajích a téměř ve všech okresech přebory. Přesto máte i problémy. Dnes například současně s tímto závodem českého poháru v Ostředku se jelo v Pardubicích národní finále, které pro změnu zase organizoval Československý svaz tělesné výchovy. Kdy zmizí tahle dvojkolejnost? Trochu jsme se špatně domluvili. Vzniklo to právě nedoceněním toho masového rozvoje. Velice nás to mrzí. Nakonec jsme se dohodli na tom, že od příštího roku pravděpodobně zavedeme jednotnou soutěž, pokud možno jednotná nebo velmi podobná pravidla, a že vlastně budeme lépe spolupracovat, abychom tomu sportu pomáhli nahoru a ne ho brzdili dvoukolejností.